Čau tradeře, vítej na kanále AA Trader, kde analyzujeme trh a snažíme se dosáhnout co nejlepšího zhodnocení našich investic. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. Dneska se podíváme na Bitcoin na hodinovém grafu, probereme si tento propad, co jsme tu od včerejška měli, řekneme si, jaký mám názor na to, jak se aktuálně cena pohybuje, ukážeme si ty setupy, které jsem měl v plánu, řekneme si, jak se změnili od té doby a co hodlám v následujících hodinách či dnech dělat. Když se podíváme na to, jak se cena od minulého videa změnila, tak vlastně od minulého videa, když jsme byli někde v těchto úrovních, kde jsme byli několik dnů po sobě, tak jsme se propadli konečně mimo tuto range, vybrali jsme likviditu pod těmito lows, o které jsem mluvil, akorát tady v těchto úrovních nebyla vůbec žádná reakce, Můžeme vidět, že jsme se propadli rovnou až sem na tu úroveň 18 900 dolarů, což vlastně tady v této úrovni jsme měli tu první likviditu, která byla pod tímto low. To jsme vlastně vybrali. Tady jsme se propadli hned na 18 700 dolarů, což vlastně, když si to oddálím a podíváme se sem, tak to vlastně byla likvidita pod tímto low. Když si to tady zaznačím a posunu to zpátky na to místo, které jsem před chviličkou ukazoval, ještě to smažu, aby to bylo pořádně vidět, protože jsem to tady už docela začmáral. Tak když se podíváme, tak tady ta oranžová linie nám značí tu úroveň toho předchozího low. Takže když se na to podíváme, tak tady ta svíčka už se nám krásně dostala pod tuto úroveň. Takže jsme vybrali likviditu i pod tím druhým low, které jsem ukazoval, což je vlastně tady to. A když se podíváme na tu úroveň toho posledního low, která je 18 600 dolarů, aktuálně, tak už jste si určitě všimli, že jsme vybrali likviditu i pod tímto low. Takže jsme vybrali likviditu pod všemi těmi lows, což je za mě super, protože jsem říkal, že po tom vybrání té likvidity, tak mám v plánu vstupovat do long pozice. Tu long pozici jsem ukazoval už v minulém videu, ale pro připomenutí si ji zase ukážeme takže říkal jsem, že budu do té long pozice vstupovat, jakmile se vrátíme na ten zelený box, což znamená někde na úrovni 19 000 dolarů. Stop loss mám v plánu umístit pod to low, které jsme aktuálně vytvořili a samozřejmě target už jsem ukazoval, že by byl na úrovni 20 500 dolarů, což je vršek range, ve které se pohybujeme už téměř dva týdny. A právě včera jsme tuto range porušili a aktuálně se teda pohybujeme kolem té úrovně 18 900 dolarů, a vyčkáváme na ten dobrý vstup do té long pozice. Tahle long pozice je za mě docela super, akorát se mi moc nelíbí to, jak ta cena reaguje posledních pár hodin, protože, jak můžeme vidět, tak jsme tady měli ten agresivní propad, propadli jsme se až sem, a v tuhle chvíli se vrací cena zase směrem nahoru, ale za mě to odražení nahoru je docela slabé a čekal bych tady nějakou silnější reakci, takže přemýšlím o tom, jestli bych náhodou nezměnil tu vstupní cenu a nepočkal bych si, až se vrátíme například sem až na těch 19 200 dolarů, kdyby jsme se dostali přes toto high, což by u tohoto setupu, když se podíváme, risk reward ratio vycházelo na necelé dvě, což už je za mě špatné. A když to zase přetáhnu zpátky a vstupovali bychom někde tady a risk reward ratio by vycházelo na 3, tak je to za mě zase docela riskantní protože samozřejmě po takovémhle propadu tady určitě bude nějaký retrace nahoru a může se stát, že se tady odrazíme takhle hezky nahoru, dojdeme sem a tady se krásně otočíme a půjdeme se podívat zase pod toto low, utvoříme tu nové low a až potom bychom teoreticky mohli pokračovat nahoru. Samozřejmě se můžu mýlit a tenhle scénář se stát nemusí a mohli bychom mít rovnou osoj směrem nahoru, takže ještě uvažuji o tom, že bych vstoupil do té long pozice tady na té úrovni a pokud bychom pokračovali směrem nahoru, tak bych okamžitě přesunul stop loss na vstupní cenu, aby to nebylo tak rizikové ten setup. Každopádně budu při tom otevírání long pozice opatrný a pravděpodobně budu čekat na to otočení zase směrem dolů a budu sledovat, jak se cena bude vyvíjet a hledat dobrou příležitost pro to otevření long pozice, ale až někde potom otočení zase tady nahoru a vybrání likvidity pod tímto low, které jsme tu aktuálně utvořili. Pokud počítám s tím scénářem, že se půjdeme podívat ještě na nižší úrovně, což by teoreticky odpovídalo, protože tady jsme měli ten propad a ta reakce tady je nic moc, takže spíš to vypadá, že nabíráme síly na nějaké pokračování ještě v pohybu směrem dolů. že tohle s ještě není úplně finální lou, takže na ten long budu určitě čekat, jak jsem říkal. A i když tady počítám, že se půjdeme podívat směrem dolů spíše, tak teoreticky by někdo mohl říct, že tady můžu otevřít short pozici s tím, že stopku bych dal tady nad toto high a target někam sem pod toto low, dejme tomu s risk ratio 2 což je za mě špatný ještě k tomu v téhle situaci protože po tak agresivním propadu, kdy jsme se tady propadli o nějakých, já nevím, tisíc tisíc bez jakéhokoliv retraceu tak za mě tato short pozice nedává moc smysl už jenom z toho pohledu risk reward ratio, i když mi sedí do toho scénáře, že budeme utvořit to nové low a až potom půjdeme někam na ty vyšší úrovně. Když si to ještě hodím na ten denní graf Bitcoinu, abych to viděl na vyšším timeframeu a podíváme se na to, jak to vypadá tady, tak můžeme vidět, teda, že tady taky jednoznačně jsme vybrali likviditu pod těmito lows. Vlastně dostali jsme se na tu úroveň 18 000 500 nebo 600 dolarů, aktuálně se držíme v tomto zeleném boxu, což je taková moje support zóna tady zaznačená. A když se podíváme na ten downtrend, ve kterém se aktuálně pohybujeme, tak tady můžeme vidět, že tady byl vždycky propad, pak nějaká konsolidace pár dnů, pak zase nějaký propad, zase nějaká konsolidace, tentokrát silnější než tady předtím a teď tu máme zase další propad za mě to vypadá, že by se klidně mohlo stát, že se půjdeme podívat ještě na ty nižší úrovně, že vybereme likviditu pod tímto low, což je na úrovni 18 000 dolarů. Tady to další low je až na úrovni 17 700 dolarů, což už není od těch 18 000 daleko, takže teoreticky bychom se mohli dostat i pro tu likviditu pod tímto low. Ale ani tohle mě nepřesvědčí o tom, že bych měl vstupovat do nějakých short pozic, protože za mě v tuto chvíli otevírat short pozici když jsme tady na tomto supportu, který je na úrovni 18800-900 dolarů, tak to nedává za mě smysl. Spíše budu vyčkávat, jak se bude vyvíjet cena na tom hodinovém grafu, jestli tam uděláme nějakou range například a začneme se pohybovat v range, protože za mě ta reakce po tom vybrání té likvidity byla docela slabá. Očekával jsem, že tam bude nějaký rychlý výstřel zase nahoru teda ještě to přepnu, aby jsem vám to mohl ukázat, že jo, tady vlastně, jak jsme se propadli, tak jsem očekával, že tady bude nějaký rychlý výstřel směrem nahoru, spíš se tady tak začínáme plácat a vypadá to, že bychom tu mohli utvořit nějakou takovouhle range, to by za mě znamenalo, že by se zase dalo obchodovat od range high po range low, do té doby dokovat by tu nebyl nějaký breakout nahoru, případně nějaký breakdown dolu. Každopádně v tuto chvíli já stále hledám nějaké dobré vstupy do long pozic. Do té short pozice se mi nechce, i kdyby jsme se tady pohybovali nějak v té range a šli by jsme zase směrem dolů, tak bych tady asi nevstupoval do short pozice. Spíš bych si počkal na to, až vybereme likviditu pod tímto low. Vrátíme se zpátky a půjdeme zase směrem nahoru. Tak v těchto úrovních bych vstupoval do té long pozice. S tím, že tu stopku bych měl tady pod touto úrovní, což by bylo pod tímto předchozím low, a samozřejmě target bych měl tady na tom range high. Každopádně bych otevíral dvě long pozice, jednu takhle na tom hodinovém timeframeu, že bych obchodoval tu range, a tu druhou, tak když si to ještě hodím na ten denní graf, tak když se podíváme na ten hodinový graf, a mrkneme se vlastně tady na tu range, kterou jsem si tu zatím teoreticky naznačil. Tak pokud by se stalo, že bychom vybrali tu likviditu tady pod tou úrovní 18 500 dolarů, tak nejenom, že bych vstupoval do té long pozice na tom hodinovém grafu s tím, že target by byl tady jakoby na tom vršku, ale vstupoval bych asi do long pozice i tady na tom denním grafu s tím, že bych tu stopku měl někde pod tím lou, které bychom tu utvořili, jakmile bychom vybrali tuhle likviditu pod tímto lou, které jsme tu utvořili dneska. A target u této long pozice bych už dal trošku agresivněji. První bych dal někam do těchto úrovní. Klidně jenom na to range high, což je těch 20 500 dolarů. A další target bych dal tady na tu předchozí range, což je těch 21 500 dolarů. A na obou targetech bych měl v plánu uprodat 50% pozice. S tím, že pokud bychom šli tady nahoru, tak bych přesouval u té long pozice stop loss na vstupní cenu nebo lehce nad kdyby tu nastalo to odražení směrem dolů, kdyby náhodou tady ta cena začala rangeovat, tak by mi to pravděpodobně sebralo tu stopku mínusu. Takže z toho důvodu bych ji měl v tom plusu, abych si pojistil tu situaci, kdyby jsme se tu začali pohybovat v té range, jako tomu bylo například tady, anebo i tady. Na závěr teda takové rychlé shrnutí. Tím, že jsme se tady teda neodrazili rychle směrem nahoru, tak do té long pozice asi nepůjdu, Myslím si, že spíš se tady cena začne pohybovat nějak v range, tím pádem bych se snažil obchodovat od range low po range high, případně ještě, abych na tom denním grafu měl šanci, že trefím to odražení směrem nahoru, tak bych na tom denním grafu otevíral tu long pozici s tím, že teda ty targety tady na těch dvou úrovních, jak jsem říkal, což by vlastně bylo to high těch minulých range, ve kterých jsme se pohybovali vlastně tady v těchto úrovních a kdybych se v této predikci mýlil a cena by šla směrem dolů, tak bych si počkal až na vybrání likvidity pod těmito lows na úrovni 17800 dolarů a jakmile bychom se dostali pod tuto úroveň, tak bych zase spekuloval na pohyb ceny směrem nahoru a samozřejmě ten setup by byl na stejný princip, jako tomu bylo původně tady v těchto úrovních, jak jsem plánoval, takže pokud by tady byl ten agresivní výstřel směrem nahoru, tak bych vstupoval do té long pozice se stopkou tady pod tím low, a targetem pravděpodobně klidně až tady na tom spodku range, případně výš a nebo i níž, ale ten target určím samozřejmě až podle toho, jak se cena bude vyvíjet, protože zatím, zatím to vypadá, že spíše budeme rangeovat a půjdeme směrem nahoru, takže podle mě zatím nemá smysl řešit tuhle další long pozici, kterou jsem tady načrtnul. Pokud tě zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujistí se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také budu rád, když mi do komentářů napíšeš, jak aktuálně graf Bitcoinu vidíš ty, jaký je tvůj názor na budoucí pohyb ceny Bitcoinu, případně jestli s mojí analýzou třeba souhlasíš a máš něco na doplnění. A dále bych tě rád pozval ještě na Twitter, kde zveřejňuji své obchody, když není čas na video a také tam dávám různé novinky ze světa kryptoměn. A to už je za mě pro dnešek všechno, pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, budu rád, když tady zanecháš like, komentář a nebo budeš sdílet, aby se dostalo k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn, tak dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a zeleným svíčkám. zdar!